ta zeleň byla vlastně zhodnocena z hlediska nějaké perspektivy. Většina zeleně na náměstí je dobrá, hodí se k zachování, má nějakou perspektivu do dalších let, takže bych řekl, že co se týče zeleně, tak sami nejsou nějak rezantní. Doplnění chybějících přechodů pro kopce. No a pak samozřejmě napojení parterů obchodů do většího prostoru. A tady vlastně to též, co už bylo zlepšení pohledu a uplatnění té kvalitní architektury, která na tom náměstí je. Tohle je úkol, který se týká té zhoršené sociální struktury. Zkrátka jenom vylepšíme pobytovou kvalitu a budeme doufat, že se to v těch sociálních problémech aspoň trošku odrazí, nebo respektive ne, že to pomůže vyřešit, ale alespoň pomůže zmírnit negativní důsledky. Můžu na další slide? Tak, já se vždycky ve své práci snažím postupovat tak, že ne, že bych vykrádal ostatní architekty, ale existují určitá řešení, která jsou tradiční a zkoušená, a pokud to je nějakým způsobem funkční a není to vysloveně autorské řešení, které samozřejmě nemůže být předmětem nějaké krádeže, tak já se snažím inspirovat i jinde. Takže zkusil jsem najít veřejné prostory, města, která nejsou daleko, které svojí velikostí města a charakterem toho prostoru odpovídají trochu tržnímu náměstí. Tady jsme ve Freibergu, nedávno rekonstruovaná ulice Poststraße. Z čeho se dá vzít inspirace, je to zase, že obchodní parter má napojení na chodník. A další věc, možná prosím po další obrázek, se tam budu mít. Ano. Docela zajímavá věc je, že vlastně vždycky to parkování je přerušeno takovým jakoby zálivem do silnice, kde je umístěna taková lehká odpočinková zóna, spíš pro složení tašek, a vedle ní je vlastně volné místo, které slouží pro vlastně dočasné parkování, zásobování. To si myslím, že je poměrně zajímavý for, který se dá tak na to, že nám musí využít. Jinak ta ulice odpovídá svojí dobou vzniku tržnímu náměstí. Je to stavěné ve stejné době a má to ve městě stejnou polohu. Je to na okraji širšího centra a je to čtvrť, která byla vymezená v druhé polovině 19. století, takže charakterem jsou to vlastně velmi podobné prostory. Můžu další? Tohle je opět ve Freibergu v centru. Tam je vlastně použit takový zajímavý trik, kdy jsou, kdy je občas do ulice opět včleněn takový odpočívací kout, kdy vlastně skupina stromů poskytuje zastínění skupině laviček, opět krátkodobý odpočinek při cestě na nákupy a tak dále. Další, prosím. Tak, centrální náměstí v Marienbergu, tam bych řekl, že ta podoba je v tom, že po obvodě zůstalo v historické situace stát obvodové stromořadí, a prostřední plocha je naprosto volná, pouze se využívá pro příležitostné trhy, které jsou tam teda asi třikrát do týdne, takže to není zas tak vzácná příležitost. A v podstatě všechno, co tam ty trhovci přiváží, je velice mobilní a vlastně variabilní je i ta prodejní velikost, kterou oni k tomu prodeji potřebují. Tak, prosím další. Tak to poměrně známá stavba mezi architekty Kočárovo schodiště v Hradci Králové. Proč jsem ho sem dal? Tohle je v rámci Hradce Králové, je to v centru, ale je to kout, který tam tak trochu zbyl. Je to za průchodem hlavního náměstí, kde najednou je terénní svah domů, zhruba 10 metrů, a z doprava odbočuje vlastně schodiště. A architekt Kočár, jeden z nejvýznamnějších tedy našich avantgardních architektů, využil tenhle jako zbytkový prostor k tomu, aby ho nějakým způsobem architektonizoval. To znamená, vložil tam nějakou v podstatě malou stavbu, která tam lemuje výhled z toho schodiště a dodává tomu prostředí nějaký charakter. Tak můžeme dál. Tak tady máme historickou fotografii tržního náměstí, respektive průjezdu ulice 28. října. Co si z toho vzít? Je to, že z té fotografie na nás, kromě té nostalgie, dýchne to, že ta ulice působila daleko více velkoměstským charakterem. Proč? Podle mě jsou to hlavně ty tři rysy. Jednak proto, že tam je použitá kamenná dlažba a to, že ty typy a ta barevnost kamenné dlažby, způsob oplátky, odlišuje ty jednotlivé dopravní prostory a přitom jsou v podstatě v rovině. Dále. To, že je tam to stromořadí, to vždycky prostě napomůže takovému velkoměstu,
čtějšímu vzhledu té ulice. A pak taky to, že plakátový stoup naznačuje, že v tom městě se něco děje. Tak můžeme další. Tady je koncept. Vzhledem k tomu, že tedy je potřeba zachovat na náměstí parkovací funkci, já bych byl rád, kdyby to bylo co nejvíc oddělené. To znamená, v zadní části ponechávám parkoviště, které by si myslím, že by mělo být co nejvíce jako v podstatě téměř bez zásahu, co se týče jeho uspořádání. Protože jakmile by se v podstatě stavilo nové parkoviště, vyjde se na něj méně aut. To je právě z toho důvodu, že ty vlečné křivky by nám v tuhle chvíli jako nevycházely pro to zajíždění, výjíždění vozidel. Tady po obvodu, ulice, opět s parkováním, pohotovostním. Vlastně ta šedá fixka znamená pojížděná plocha pro automobily a dále obnovení, nebo respektive tím, že se pročistí ten prostor od těch budov, které tam trochu překážejí, tak se vlastně vytvoří krásný centrální prostor. Ty stromy, které v tom stromořadí chybí, kdyby se tam doplnily nově, protože některé z nich byly buď při výstavbě toho tržiště, nebo možná z důvodu toho, že už prostě byly dožilé, tak byly v minulosti odstraněny, takže do toho pravidelného sponu by se to mělo opět doplnit. S tím, že většina toho prostoru by měla zůstat volná pro využití tržiště a tady v jakémsi pomyslném jakoby zadním středu náměstí by měla nějaká dominanta, já jsem tam potom nakreslil kašnu. A tady ten pěší, tady ten druhý kout, ten, co je vlastně generální Marica, tak tam bylo regulační plánu z začátku 20. století počítáno s ulicí až ke Konkordii. Odráží se to také na provedení fasády vlastně toho bankovního institutu. Když se na něj podíváte, tak ta budova má nárožní fasádu, takže ona má obě reprezentační ulice. Jednu má do ulice 28. října a druhou reprezentační fasádu má právě do tady toho koutu. To znamená, ten barák byl navržen tak, že vedle něj bude ulice. Proto jsem tady navrhl vlastně pěší plochu, která bude nějakým způsobem evokovat ulici. K tomu se ještě dostaneme potom obrací. Můžeme další? Tak, tady je tady můj návrh, materiálové řešení. Tady v zadní části je zachováno parkoviště. Tady nově doplněný chodník, kterému padne za oběť několik parkovacích míst. Nicméně bude možné z Revoluční ulice projít bezpečně, to znamená tady po místech přes přecházení až tady zadními přechodu. A bude vlastně možné pokračovat do ulice na Hrázi. Takže to je obnovení toho jednoho pěšího směru, pak samozřejmě průběžný chodník na jižní straně, průběžný chodník na severní straně. Tady v centrální části velký jeden vlastně souvislý pochozí prostor, který je právě lemovaný tím stávajícím stromořadím. Tady v čelní straně jsou čtyři lípy, to jsou vlastně nejkvalitnější stromy na náměstí. Zbytek toho stromořadí je tvořen javorem. Teď nemyslím javorem léčem, ano, je to nějaký červenolistý kultivar. Jeden strom tady je jediná výjimka, je jeho stříbrný. Tak. Parkování vlastně v ulici 28. října zachováno šikmé, s tím, že bude odlišeno materiálově parkování v průběžných ulicích a samozřejmě tam na tom parkovišti, které by ideálně mělo zůstat s nejmenšími zásady, by zůstal asfalt. Do ulice bude doplněno nové stromořadí, protože v zadní části náměstí v tuhle chvíli tam je vlastně poměrně taková vyprahlá městská krajina. Vlastně já myslím, že za současných okolností je zřejmé, že stromořadí do ulic patří, protože když se podíváte vlastně na ten mostní ulice, tak v létě z ulice, kde nemají stromy, tak tam se povrchy zahřívají na teplotu klidně i přes 50 stupňů Celsia a tam, kde stromy jsou, tak tam ta teplota je o 15 až 20 stupňů nižší. V těch jakoby dvou extrémech, když bychom vzali úplně holou ulici, pak úplně. To znamená, že podle mě přiměřené množství stromů do ulice patří. Samozřejmě vždycky se naráží na problémy nejvíce se síťaři, protože ti nemají rádi kořeny vedle trubek. Nicméně já si myslím, že město by mělo vykročit tímto směrem. A i na tom chodníku vlastně bude odlišení průchozí pruh z nějaké jemnější léčby a potom ten pruh se stromy s nějakým hrubším vzorem začátku. Tak, můžeme pokračovat?
Tak tady je to teď taková bez stromu, aby to bylo to lepší přehlednost. Tady jsem tady jenom písmeny popsal, to snad potom, až si to budete na papíru nebo v PDF uklidět podrobněji, tady písmena vlastně vysvětlují, co je který prvek, který se na náměstí usadí. Můžeme dál. Tak, tady je návrh nějakého uspořádání při trzích. Já jsem se snažil, aby bylo právě proto jednorázové zajetí dodávky, aby tento kovec mohl vyložit a naložit a hned někde v blízkosti zapakovat, nemuseli jít někam daleko, aby tam bylo dostatek míst. To znamená, že tady vlastně na tom chodníku mezi stromy je místo, které běžně není navrženo k parkování, ale právě v případě trhů se dá použít v odstavení poměrně velké množství dodávek. Tady v těch třech místech se dá krásně vjet a tady v těch třech místech, toto jedno místě ze shora, tak ze spoda se dá vjet na tu centrální plochu, to znamená, není to všechno vázáno na jeden vjezd. Tady v té centrální ploše umístění prodejní plot podle potřeby. Potom tady jedna budova záchodků, druhá budova záchodků. Pokud máme stavět nové záchodky, zase narážíme na to, že podle současné legislativy máme tam být stále pracovní místo, což znamená dozor na toaletách, což asi ze strany města ta vůle je, aby tam bylo stále pracovní místo, tak tohle pracovní místo potřebuje ze široké. Ty záchody mají i podzemní podlaží, aby se tam vůbec vešlo všechno to, co vyžaduje legislativa. To znamená dva záchody pro zaměstnance, dva záchody pro veřejnost a dva záchody pro handicapované plus kancelář, která má dostatečný objem pro to, aby jí mohl být zaměstnanec. Tak pojedeme dál. Návrh. Materiál rychle. Řezaná vlažba na hlavní pěší trasy. Dál. Žulové obrubníky, to si myslím, že to je stále standard, tady v Teplicích. Dál, prosím. Jemnější vlažba na méně exponované části chodníku a ty, které jsou využity k řešnostem parkování dodávek. Další, prosím. Ty pojížděné plochy v parkovacích stáních, větší, hrubší žulové kostky. A potom samozřejmě signální pásy a tak dál. Další, prosím. Tak, lavičky a tak dál, prosím, další. Další detaily, můžeme si přeskočit. Tak, tady jenom v řešení problémů stromy zvedají chodník, zhruba tak řekněme, v okruhu 4 metry, takže tam už se v podstatě nedá zhotovit standardní chodník, takže tady bude potřeba udělat takové zvýšené nabávko o rozměrech 4x4 metry, které potom může obsahovat nějakou sedací plochu a tady vlastně bude kořenová mřížka, která bude krýt ten kořenový prostor a tady se to potom vlastně v tomhle prostoru prosíte zeminou nebo vůčem. Další, prosím. Tak, tady potom můj návrh záchodků, to je jediný, kde jsem trochu uplatil svoji invenci, jinak jsem myslel, že se celkem držím při zemi. Další, prosím. Tak, tady je co se zelení, to si myslím, že už jsem popsal, jestli stromy jsou většinou zachování, pokračujeme dál. A tady je potom nové kuliční stromořadí z nějakých úzkokorunných kultivarů. Nejlépe javor, babika, něco, co snáší městské prostředí. Můžou to být i platany, ty se dnes také poměrně hodně osazují kuliční stromořadí. Další, prosím. Tak, samozřejmě připojení hrovců přes výstupné sloupky, to už známe se zámeckého náměstí. Další. Tady je to též. Další, prosím. A tady je dokonce rozvedena i voda, v tom předchozím, to je na náměstí se ve Freibergu, tam mají trhoci i vodu. Další, tak kontejnery na směstný odpad podzemní, na komunální odpad vlastně uzamykatelné, takové košové nebo tabokovové přístřežky. Další, prosím. Byl ještě požadavek, jak vyřešit umístění krhovců. Já si myslím, že by se mohla rozmístit pravidelná síť těchto odlévaných betonových kostek vyznačením souřadnic. Další. Tak, jenom inspirace pro kašlu. Já jsem tak nenavrhoval, myslím, že by to mohlo být autorské dílo. Jenom jsem navrhl její umístění. Inspirace prasátka, už mám někdo vejpout, tak bude muset někdo vymyslet něco lepšího. Tak, dál to se zase budeme letěžovat. Tak tady mám tedy vizualizace toho ústředního trhového prostoru v době konání trhu, myslím dál. To je mimo konání trhu, tady vzadu jsou tady budovy záchodků, tady ústřední stromořadí, javory, kledy, dál, prosím. Tak tady průchod podél ulice 28. října, další, prosím. Tak a potom tady vlastně podél té nákupní domovní řady umístění nějakého sezení. Tak, další.
Tady je řešení toho koutu u Vináty Marica, kde vlastně bude taky nástěnná kromořadí, jedna druhá strana, mezi tím stíněné lavičky, jinak vlastně nic. Mám za to, že umístila tam záhony a podobně, by bylo spíš kontraproduktivní, takže zpevněná plocha od začátku na konec. Další, a to by měl být vlastně. Tady jenom na závěr srovnání. Takovou plochu, tohle je plocha, kterou zabírali parkovací stání ve stávajícím stavu. Tady je, kolik to má v novém stavu, to znamená, přestože jsme ubrali 14% parkování, tak ta plocha na parkování tu zmenšila 24%. To je dáno tím, že jsem si dal práci s tímto tam dobře poskládat. Jízdní pruhy zabírají také méně prostoru, to je hlavně z toho důvodu, že prostě je tam ten asfalt, je určitě lidí na úplně zbytečných místech a plocha pro pěší se zvýšila více než dvojnásobně. Což si myslím, že na to, že jsme udělali jenom 14% parkovacích míst, poměrně dobrý výsledek. Tak, a to je konec mojí prezentace. Tak doufám, že vás příliš nepřetížil informacemi. Takže otevírám rozpravu, dotazy, kdo se hlásí. Takže nikdo, rozpravu končím. Má někdo nějaký protinávrh? Nemá, nikdo žádný nedal, budeme tedy hlasovat o usnesení tak, jak bylo. O obojí. Dokonce o obojí. No. Tak, takže uznělce. Kdo je pro, kdo je proti, kdo se zdržel? Děkuji, pane Filipe. Díky. A já poprosím pana inženýra Jodase. Máte přehled o všech rozpočtových opatřeních, která schválila rada v období od 2.6. do 24.8. letošního roku. Má nikdo se nehlásí, budeme tedy probíhat. Mám se pan Radíček. Já mám několik dotazů. Zaujala mě tam položka, kdy se přesouvaly prostředky za okrouhleně zhruba 800 tisíc nebo necelých 800 tisíc korun na právní služby a konzultace v oblasti GDPR, což chápu, že je věc, která přistála na stůl všem subjektům, takže to město řešilo. Jenom mě překvapila ta částka, takže se chci zeptat pana tajemníka, případně někoho jiného, kdo to má přehled, jestli ta částka je jako v kontextu města, jako jsou taky se standardní, co všechno zahrnuje. Zahrnuje klasický výběrový řízení, na to bylo provedený, kde se přihlásily nakonec dvě firmy a zahrnuje analýzu, návrhy, řešení a tak dále. Dobře, a je ta cena standardní jako v kontextu toho, že jsme 50 tisíc místa, máme nějaký počet zaměstnanců, nějaký počet příspěvků a podobně? Já jsem tam z toho důvodu, že jsem se ptal na velkých organizacích, kolik je to stálo, taky to samozřejmě jsou docela velké částky, ale jako nikdy to nedosáhlo teda částky 800 tisíc, tak proto mě ta částka více stala. V městech to stálo, co já jsem se jenom poptával ve velikosti našich, jakoby ve statutárních městech, to stálo od 200 tisíc do 6 milionů. Dobře, děkuji, tak na to jsem se ptal. Já jsem jenom chtěl potvrdit, jsme potom měli několik seminářů v Senátu a opravdu ty částky byly v tomhle rozptylu, protože všichni měli strach, já nechci komentovat, to by bylo na hodinu, tuto šílenost, která nás bude ještě dlouho provázet a jen tak se z ní nevymotáme. Stačí, když se podíváte do mailu, kde je dvě věty, přijďte zítra ve 3 a pod tím je jednak, že to není žádná smlouva, že to k ničemu nezavazuje a pak je to souhlas s pracováním osobních údajů. V tuto chvíli už čelí Česká republika sankcím, protože měl být dávno přijat zákon, který implementuje to nařízení, dosud přijat nebyl.
a obce bojují za to, aby byly vyňaty z toho trestu až do 4% obratu. Představte si, že bychom dostali pokutu o výši 4% obratu města, tak jsme nádherně skončili. A to ještě firma na tom je hůř. Prostě je to evropská šílenost, která za 25 let, co jsem v politice, nemá období, budu s tím bojovat do smrti, ale to není předmětem dnešního. Takže to bylo jenom vysvětlení, proč to tolik stálo. Pane Mráčku, já jsem fakt prochal, protože máte mě jako... Já jsem tam tu polešku viděl, ale jsem se představil, taky jsem plakal. Tak pak tam mám ještě položku, kdy jsme přesunuli, nebo kdy jste přesunuli stroje, přístroje z útulku na stroje, přístroje závodce kamerový systém, 1,2 milionu. Tak kamerový systém chápu, to je nějaké tady dlouhodobé téma, ale o které přístroje, opravdu čeho ten útulek přišel teda a kdy se to bude realizovat jinde a jinak. Městská policie. Já se domluvím s panem Judasem, děkuju. A ještě mám poslední, je tam docela velká položka na sociální práci, tuším za 1,2 miliony zhruba. 1,6 milionů dokonce, tak to je za sociální práci, že to na plusové straně, tak to znamená, předpokládám, že to nějaký transfer? Transfer, dobře. Děkuju. Takže dále se nikdo nehlásí, budeme pozdělce hlasovat. Kdo je proti, kdo se zdržel? Děkuji panu inženýru Jodasovi a poprosím nyní Popelkovou. Doporučuje prodej tohoto pozemku za cenu 41 870 Kč plus DPH v případě, že bude daně podléhat na úhradě nákladů na zhotovení znaleckého posudku ve výši 750 Kč. Tak já děkuji, dotazy jsou takové hlasovat. Ano, jedná se o prodej pozemku o výměře o zaměření 6 metrů, včetně povrchu na tomto pozemku. Jedná se o jevto v ulici Svojsíková, žadatelem paní Michála Vinaříková, bytem se Švobinskou Teplice. Rada doporučuje prodej pozemku včetně stavby chodníků za cenu 3760 Kč plus DPH, případně bude daně podléhat a nákladů na zhotovení znaleckého posudku ve výši 750 Kč. Děkuji, dotazy. Budeme pozdělat se hlasovat. Ano, jedná se o prodej pozemků dotčených, které jsou pod stavbou a okolo stavby obchodní akademie. Žadatelem je Ústecký kraj, který má v majetku stavbu obchodní akademie. Rada doporučuje prodej pozemků včetně opěrných zdí, schodiště a oplocení
za cenu 2 milióny 21 610 korun plus DPH v případě, že bude daní podléhat a nákladů na zhotovení znaleckého posudku ve výši 3 500 korun. Při prodeji bude pro město zřízeno věcné břemeno za strpění veřejného osvětlení. Tak, děkuji dotazy. Nejdu se pozdravit se do hlasova. Kdo je pro? Kdo je proti? Kdo se držel? Schváleno. A jsme u materiálu číslo 8, prodej pozemku 681 katastrální území Teplice. Ano, jedná se o pozemek zastavená plocha na nádvoří, včetně opěrný jízdí a odplocení v ulici Chalčického. Žadatelem je Ústecký kraj, který vlastní stavbu základní umělecké školy na tomto pozemku. Rada doporučuje prodej pozemku včetně opěrný jízdí, odplocení a zpěvěných ploch. Cenu 1 363 950 korun plus DPH v případě, že bude daně podléhat a úhrady nákladů na zhotovení znaleckého posudku ve výši 2 500 korun. Děkuji. Má někdo jiný návrh? Připomínku není tomu, tak budeme hlasovat o pozměňovce. Kdo je pro, kdo je proti, kdo se držel? Schváleno. Děkuji. Bod číslo 9 je prodej části pozemku parcelní číslo 1971/1. Ano, to zaměření parcelní 1971/5 o výměře 94 metrů v ulici Křičkova. Žadatelé jsou manželé Doušanovi z ulice Bytem Křičkova Teplice. Doporučuje prodej pozemku za cenu 33 550 Kč. Plus DPH v případě, že bude daně podléhat a úhradu nákladů na zhotovení znaleckého posudku ve výši 750 Kč. Děkuji. Má někdo připomínkový návrh? Nevidí. Budeme tedy hlasovat pozměňovce. Kdo je pro, kdo je proti, kdo se držel? Děkuji. Materiál číslo 10 je prodej pozemku parcelní číslo 2765/1 a 2765/3. Ano, jedná se o pozemky v lokalitě u Tří Dubů. Jeden pozemek je zastavený stavbou žadatelů, kterými jsou manželé Dočkovi, bytem Bresská Bystřany. Pozemek užívají na základě nájemní smlouvy uzavřené. Rada doporučuje prodej pozemku za cenu 449 390 Kč plus DPH v případě, že bude daní podléhat a uhradě nákladu na zhotovení znaleckého posudku ve výši 1200 Kč. Má někdo jiný návrh zájemníků? Není tomu, tak budeme hlasovat pozměňovce. Kdo je pro, kdo je proti, kdo se držel? Děkuji. Materiál číslo 11 je prodej pozemku parcelní číslo 344/2 KU sobě druhy. Jedná se o pozemek v ulici Haškova. Žadatelem jsou manželé Kučírkovi, Petr Žižkova, Teplice. Užívají pozemek na základě nájemní smlouvy. Rada doporučuje prodej pozemku za cenu ve výši 103 150 Kč plus DPH v případě, že bude podléhat daní. A úhradě nákladů na zhotovení znaleckého posudku ve výši 750 Kč. Máme jiný návrh, není tomu, tak budeme hlasovat pozměňovce. Kdo je pro, kdo je proti, kdo se držel? Děkuji. Bod číslo 12 je prodej pozemku parcelní číslo 980/2 katastrální území sobě druhy. Ano, jedná se o pozemek o výměře 26 metrů v katastrální území sobě druhy ulice Bohusodovská. Žadatelka je paní Ingeborg Štíberová, Teplice. Tento pozemek je uprostřed jejich pozemků, tvoří funkční celek s jejich domem. Rada doporučuje prodej pozemku za cenu 11 790 Kč plus DPH v případě, že bude daň podléhat a uhradě nákladů na zhotovení znaleckého posudku, tedy 750 Kč.
Děkuji. Má někdo připomínku, jiný návrh? Není tomu tak, budeme hlasovat o znělce. Kdo je pro, kdo je proti, kdo se zdržuje? Materiál číslo 13 je prodej části pozemku parcelní číslo 860/3 katastrální území sobě druhý. No, tento prodej se ve skutečnosti týká pouze změny osoby kupujícího, kde pozemky vlastní pouze paní Došková a jako jediná je může koupit, protože geometrickým plánem pozemek, který prodáváme, jsme přisloučili k tomu pozemku, tudíž výhradní kupující může být pouze paní Dušková. Už ji zaplatila kupní cenu. Děkuji, připomínkovaný mi návrh nevidím, takže budeme hlasovat v pozněnce. Kdo je pro, kdo je proti, kdo se držuje. 21.00 schváleno. Dalším bodem je bod číslo 14, prodej pozemků 21.01.92.20.94.20.09.19 a vykoupení části pozemku 459/6 u zavření smlouvy budoucí kupní smlouvě. No, tento materiál řeší tři věci, to znamená prodej pozemků, které požádalo stavební bytové družstvo. A druhá část jsou dvě usnesení, které řeší budoucí investiční akce města pro rok 19. A to je investiční akce cyklostezka Řetenice a Tonka a dopravní úpravy v ulici Luční a Stará a Viktorská, aby mohly být zahájeny práce, které se tyto akce se dotýkají i pozemku SBD Mír. Je potřeba uzavřít smlouvy o smlouvě budoucí kupní. To vlastně ten návrh je koncipován. To znamená v prvním bodě schválení prodeje pozemku stavebního bytového družstvu Mír za cenu 48 400 Kč plus DPH, úhradu nákladů a posudek ve výši 1 500 Kč, s tím, že při prodeji bude zřízené věcné břemeno pro spoluvlastníky pozemku 2101/76. V kupní smlouvě bude rovněž obsahovat usnesení, že kupující se zavazuje k zachování veřejně přístupné komunikace. Druhý návrh usnesení je uzavření smlouvy o budoucí kupní smlouvě z důvodu výstavby akce cyklostezka Řetenice a Tonka s tím, že prodejní cena bude stanovena znaleckým posudkem až v době, kdy se bude uzavírat ta kupní smlouva. A třetí bod je uzavření smlouvy o budoucí smlouvě z důvodu realizace stavby dopravní úpravy v ulici Luční a Stará Lucovská. Jejím předmětem bude vykoupení části pozemku za prodejní cenu, která bude stanovena znaleckým posudkem v době uzavírání smlouvy. To vám přijde znova potom schválit ještě jednou. Děkuji. Až bude hotová ta investiční akce. Má někdo jiný návrh, připomínku? Není tomu, tak budeme hlasovat o pozměňovce. Kdo je pro, kdo je proti, kdo se zdržuje? Bod číslo 15 je vykoupení pozemku 1920/56. Vlastníkem je společnost Testa SRO Letohrad. Dostali jsme úkol zahájit jednání o vykoupení tohoto pozemku, který zceluje naše pozemky stanovány v této lokalitě. Zástupci společnosti Testa souhlasili s tím, že odprodají pozemek a rada doporučuje vykoupení tohoto pozemku za cenu 2 700 000 Kč. Také byl tím oni souhlasí. Děkuji, hlásí se pan Souček. Já se jenom zeptám celkem velkou částkou, máme už nějakou, máme nějakou vizi, že tam chceme s tím pozemkem, nebo záměry, nebo si to jenom máme záměr pozemky celit a samozřejmě příště subprostou bude rozhodovat, je to poměrně významná rozvojová plocha, takže i vzhledem k tomu, že to je intravilánu, tak může být zajímavá pro například rodinné bydlení. Děkuji. Pan Vráček. Mě u tohoto bodu nezaujal ten pozemek jako takový, ale spíš ten znalecký posudek.
Možná si vzpomenete, že za uplynulé 4 roky jsem tady opakovaně dvakrát nebo třikrát vystupoval na téma ceny obvykle, což je relativně komplikované odborné téma. Ve stručnosti ho shrnu asi takhle. Zákon říká, že obce, to znamená i my, můžeme nebo smíme kupovat a prodávat jedině za cenu obvyklou. Zvláště jsme se tady o tom bavili v souvislostech s nákupy nějakých pozemků, ale samozřejmě se to týká i prodeje. No a tady poprvé si všimněte, že na rozdíl od celé té řady posudků, které já jsem tady samozřejmě mandát držel v ruce, tak pan inženýr Výborný, certifikovaný odhadce, vypočítal nějakou takzvaně vyhláškovou cenu, nebo tabulkovou, nějaká vyhlášková, a dal si tentokrát tu práci, že k tomu připojil takhle tu necelou stránku, to je ten poslední strana toho PDF-ka, kde teda poctivě a pečlivě vysvětluje, že toto není cena obvyklá a tu svoji vyhláškovou cenu 2 046 500 navyšuje na 2 700 nebo vysvětluje to tam docela jako konkrétně a správně. Chci tím říct, že i pan inženýr Výborný si je vědom toho, že cena obvyklá nerovná se vyhlášková cena, přestože jsme tady o tom byli mnohokrát utvrzováni, že to tak je. A bylo by docela zajímavé u řady těch prodejů, které jsme tady minimálně za ty 4 roky realizovali, se podívat, jaká by ta cena obvyklá byla. Jakkoliv i pan Výborný a my všichni musíme přiznat, že určit obvyklou cenu je samozřejmě často velmi komplikované. Ale od toho je tady ten odhadce, který na to má nějakou způsobilost. Jo, nic nenavrhuje. Ne? Jo. Komentář. To by bylo, já bych to mohl komentovat, protože to je jedna z nejsložitějších věcí. Legislativa se ustálila na tom, že pokud jsou výrazné odchylky od ceny obvyklé, tak stačí buď usnesení napsat, z jakého důvodu ta odchylka je, dokonce stačí, když v důvodové zprávě je to nějakým způsobem poznamenané. Tady to bylo řečeno, že to je scelení výhledového území, které pro nás v budoucnu může mít význam na další rodinné domky nebo další výstavby. Takže návrh nebyl žádný. Ne, to je úplně to správně. Budeme posunout se hlasovat. Kdo je pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Děkuji. Bod číslo 16 je vykoupení parcely 690/4 bez úplatný převod stavby bez čísla popisného. No to je ten složitý případ, který jsme řešili 4 roky, kde jsme řešili majetkový nepořádek u naší knihovny, u stavby, kterou v tuto chvíli vlastní přes distribuce, ale jak jsme zjistili, byly tam chybné zápisy. Takže po 4 letech hledání dokladů a jednání s ČEZem jsme dospěli k tomuto návrhu s tím, že město vykoupí pozemek s touto stavbou, která je v tuto chvíli zapsaná na ČEZ. Oni nám ji bezúplatným převodem převedou a město zřídí věcné břemeno umístění přízemí majetní stěnou jejich technologické zařízení, na kterým uděláme věcné břemeno. To obsahuje celý ten návrh, takže je to taková jedním třemi úkony uděláme vlastně napravení toho majetkoprávního pořádku, který tam bohužel někdy v 90. už od 66. roku vznikl. Děkuji. Námitky ani vzpomínky nevidím. Budeme tady hlasovat pozdělce. To je pro, kdo je proti, kdo se zdržuje. Bod číslo 17 je návrh na odkoupení pozemku 21/21/2, jehož součástí je stavba vodojemných Stefánů, speciální školy Sady. Rada doporučuje vykoupení pozemku, jehož součástí je stavba vodojemů na Janáčkových sadech za cenu 289 100 Kč. Děkuji, má někdo připomínku, dotaz, pan Ráček. Dotaz, pokud o tom někdo něco víte.
Já jsem zaslechl na teplických ulicích, že firma Visit Teplice by tam ráda zřídila nějakou provozovnu, předpokládám nějakou kavárnu či něco takového. Tak se chci zeptat, jestli o tom něco víte a případně jestli město v této souvislosti vstoupilo se společností v nějaké jednání. Já si chodím po jiných ulicích, já to nezaslech, ale každopádně pokud ten záměr bude, tak k tomu jednáčku na otevření. Tady to byla motivace jednoduchá, z toho důvodu, že my jsme tam skultivovali celé to prostředí, tam pálkový les, dětské hřiště a poslední tato budova nahoře, tam přišlo, že by byla škoda jí tam nezakomponovat s nějakou funkcí, tak jsme oslovili SVSku a ona v podstatě nám nabídla nějakou cenu. A bude záležet na budoucnosti, jak se s tím popasuje. Můj osobní nápad je tam třeba na té stavbě budovat rozhlednu jako výletní místo na konci zakomponovaný do toho pohledného lesa, pokud bude moct mít využit vnitřní prostor, kde jsou vlastně dva čtyřkomorový objekty, kde dřív byla voda pro nějakou kavárnu, aby to možné zprovoznit, proč ne, samozřejmě, pokud nějaký soukromý investor, respektive provozovatel takovéto prostoru se ozve. Myslím si, že by to bylo možná ku prospěchu věce, aby to asi problém se sítě na to. Jenom k tomu, co jsem slyšel na ulici, jako velmi opatrně, já jsem nedávno slyšel na ulici, že jsme budujeme kruháč Bílinské kvůli Kauflandu, to mě opravdu dojalo, protože v době, kdy jsme připravovali kruháč po Kauflandu, to ještě snad stály zbytky stadionu, to ještě u Kauflandu nebyla ani žádná. Ale to je asi běžná před volbami, to určitě bude ještě zajímavější. Takže stačíme na náš klub. Děkuju. Takže budeme hlasovat pozdělce. Kdo je pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Konečně něco zadarmo, bod číslo 18, lesůplatný převod části pozemku 662/1 katastrální území Sobědruhy. Jedná se o komunikace Sobědruha, ulice pod kopcem, je to pouze část, tu ostatní část rada nedoporučuje vykoupit, když už zase tam jedná s těmi soukromými vlastníky těch okolních volností. Vlastně není už komunikace, jenom katastru je vedená jako komunikace. Je to dojížděná cesta z kola. Připomínku nevidím, budeme tady hlasovat pozměnce. Bod číslo 19 je návrh na prodej pozemku parcelní číslo 365/4 a části pozemku 365/1 a 365/5 a u Řetenice. No, zde byly dvě žádosti, to máte takto rozdělené. Rada nedoporučuje prodej různých těch částí těch pozemků v ulici Ukrajinská. Má se o komunikaci, to je důvodem. A nikdo jiný návrh nemá, takže to nehlasovat pozměnce. Bod číslo 21, návrh na prodej pozemku, a ten číslo 19/1. Na část zeleně ulice Vanšurova a Božené Vědové mezi těmito ulicemi. Rada nedoporučuje přímo záměr prodeje části tohoto pozemku. Není tomu tak, že už hlasovat pozměnce. Kdo je pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Bod číslo 21 je návrh na prodej části pozemku 2677/1 u Teplice.